Je to tady skvělá akce, jsem tady poprvé v životě a musím uznat, že jsem z toho opravdu nadšený. Takže tak. Nejradši máme ty Poláky tady nalevo. Skvělá káva, krásný marketing a ještě jsou pěkný. Vlastně první kafe, co jsem se jmenoval, bylo to jednoduchý v tom, že to je všechno jako o nějaký partě lidí, která spolu tráví hodiny času. A já jsem vždycky štěstí právě na tu partu lidí. A tak jsem u toho zůstal. Byste se měli shodnout na jedné zemi, ze který byste odebírali kafe, která by to byla? Za mě Brazílie. Může být Nevím, jestli se shodneme. Guatemala, Etiopie, spíš asi, ale Brazílie. Dal by se teďkon instantní kávu? A určitě, já když jdu na nějaký dlouhý trek nebo něco, nebo jsem šel teďka Camino a tam často nebylo nic jiného, tak jsem si dal instantní kávu. Ale po 20 dnech, když jsem měl výběrovku, to bylo jako asi ta nejlepší věc, co jsem tam potkal, hej. Líbí se vám tady?